Táňo, jsme tady na vyhlášení neviditelného herce roku. Co pro vás má takový herec obsahovat, aby obstál v rozhlase? No, asi musí mít nějaký svůj zajímavý výraz v tom hlase, asi i příjemnou barvu toho hlasu. A já nevím, taky ono to je dost o takovým umění se soustředit a vědět, že prostě veškerou energii musí soustředit jenom do toho hlasu, že vlastně ta vizáž vůbec nehraje roli. Tak to je, ono je to takový specifický, ale má to svoje kouzlo a mi se to moc líbí. A kdo je, nebo jaký hlas je pro vás ten nej? Těch by bylo spoustu, protože já si myslím, že český herci jsou v tomhle celkem dost dobří. Takže určitě bych jmenovala vlastně všechny ty legendy, které jsou dneska nominované v tom století. To určitě, byla by tam určitě i paní Valcerová, byla by tam Hana Maciuchová, a to tam asi i je. Spoustu, byla by tam paní Libuška Šafránková. A fakt bych takhle mohla jmenovat spoustu herců, protože i v tom dabingu, ale i v rozhlasových hrách, my jsme prostě skvělí. A kdo z herců vás nejvíce ovlivnil ve vaší kariéře? Já nevím, těch by bylo taky spoustu. Určitě bych jmenovala všechny herce z Davidského divadla, protože s nima jsem byla tam přes 10 let v angažmá, takže dneska jsem tady potkala Ivana Trojana, to je určitě jeden z nich, nebo David Novotný, který je taky tady nominovaný. Ale tak byli to moji profesoři na konzervatoři a vlastně se všema, s kterýma jsem se kdy setkala, a pak jsme se třeba i více potkávali, tak vždycky si z někoho něco vezmete. Jste krásně oblečená, máte nádherný outfit. A jak dlouho vám zabere taková příprava na slavnostní večer? Jakdy, dneska já jsem na to měla celkem čas, takže vlastně, když je čas, tak ten se taky natáhne. A když máte jen na to půl hodinku, tak to umím i do půl hodinky. A necháváte si radit od stylisty, nebo už jdete vy za tím hotovým, že už máte jasnou představu? Já mám svoji kamarádku Gábinu Páralovou, která mi vždycky šije všechny šaty, ale je to naše prostě domluva, že jí řeknu tuhle akci, tam bych se chtěla cítit tak, nebo by se tam hodilo tohle vzít, a vlastně spolu to vymyslíme a Gábina to pak takhle krásně uší. Vy jako maminka třech dětí máte čas, teda kromě Deška jste měla ten čas, máte čas sama na sebe, na to zajít si zacvičit, nebo být jenom prostě sama? Vlastně, já si vlastně ani neumím představit, že bych tohle nedělala, protože já mám jako hned pocit, že jsem jako odpojená od sebe, takže pro mě je cvičení i ráno mezi tím, co dělám svačiny, tak já se prostě u toho protahuju. Myslím si, že to je dost takový vtipný pro moje syny, nebo naše syny. A takže cvičení, to je úplně, to je prostě jasný, to musím, cvičení a tančení, zatancovat se ráno nebo večer. A jinak asi spíš než takovýhle jako vnějškový procedury, ty klidně ožilím, hlavně když mám čas na svůj vnitřek. To znamená na svoje nějaký ticho a klid, abych si vlastně zvládala probrat všechno, co třeba za uplynulý dny se stalo, co mi kdo řekl, tak to vím, že to tak potřebuju všechno zpracovávat a tak si ukládat.